Nazdar lidi, tady Nakaše, vítejte u dalšího dílu ze Stone Bloku. Tak a pokud jste neviděli předchozí díl, tak zase jako vždycky odkaz na něj je právě teďko tady nahoře na obrazovce. No a my se pustíme do toho, co nás dneska čeká. Dneska nás čeká... no, spoustu věcí. Podívejte. Udělal jsem si tady takovouhle malou komůrku. A nevím, proč jsem řekl tolikrát podívejte, ale asi se na to máte podívat. Božka napadla taková divná... No prostě tady byla taková váška a dva endermeni, já jsem se ho pokoušel chránit a málem jsem ho zabil. Ale z té vášky nám padlo tohleto a z těch endermenů docela z věcí a jinak tady to jsem tak nějak sbíral. Zjistil jsem, že tahleta věcička, já si vezmu všechny, se dá velice, ale velice dobře využít. Já prostě slepičí bobky, že se dají velice dobře využít na jako bone meal. Takže to je velice fajn, tady už máme krásnou farmičku, která nám tady funguje, tohle jsem si tady v offscreenu rozpěstoval, takže to je fajn a tohle to vám chci ukázat. Tohle to funguje jako bone meal, takže to je fajn, to je velice fajn, slepice nám tady už pomáhají a konkrétně Bořek. Ale my potřebujeme dneska zapracovat na spoustě dalších věcí a možná pořídit Bořkovi nějakýho kámoše. Já se přiznávám, že tenhle díl točím ne hnedka po tom, co jsem natáčel ten předchozí, ale asi tak, no prostě ve stejný den, a protože jsem tady hodně dlouho byl v offscreenu a tak dále. Takže jsem bohužel ještě neviděl vaše ohlasy na to, jak by se měla jmenovat druhá slepice, ale prozatím zůstane bez jména a můžete mi napsat ještě nějaký nápady sem do tohohle dílu. Tak, tady naši komůrku, kde jsme měli zlý moby, jsem předělal a udělal jsem tady spavner. Respektive tady nahoře je takový ten úplně klasický spavner, akorát z nějakého důvodu moc nefunguje, nevím proč. Jestli jsem něco udělal, už vyloženě špatně, nebo jestli, já netuším. Tak a každopádně tenhle ten spawner tady je, takovejhle, a monstra potom padají dolů. Nevím proč, asi možná jsem ještě pořád blízko, ale z nějakého důvodu to nefunguje až tak skvěle, jak bych chtěl. Tak, vrátíme sem torčku. Ať se nám to tady osvětlí. Já si teďko dávám docela dost pozor na to, abych tady neměl nějaký místo, který je neosvětlený, protože chci, aby se nám spavnovali všichni tam. No a co jsem ještě udělal v offscreenu? Jo, přidal jsem tady tohleto. Tam už nám mimochodem... Jo, počkat, ne, to bylo grid power 0. Jasně. Tohle to nám pořád produkuje energii, tady se nám předělává gravel, už tady vidíte, že spoustu věcí nám z toho padlo, což je velice fajn, ale leze to strašně pomálu. A co jsem ještě přidal, nějaký tady ty bedny na suroviny, takže asi tak. Ještě jsem něco přidával, předpokládám, že ne, tady jsem udělal ten plot, ale jinak nic moc. Dobrá, tak můžeme se pustit do toho, co nás čeká dneska. Dneska chtěl jsem vyzkoušet jeden takovej trik. Pojďme si udělat sif. Tak. Normální sif, takže potřebujeme oakwood a tyčky. Jasný. Není problém, vůbec není problém. A tyčky nám tady padají taky. Takže pojďme si udělat třeba... Počkat, ne, to je heavy. Já chci tenhle. Aha, tak to je splenek a z těch chuligánů. No dobrá, tak pojďme si udělat třeba takto. A potom si uděláme takto, tak a takto. A uděláme si sivy tady. 6 si jich uděláme, rovnou 6. Tak a já si je dám, kam pak si je můžu dát? Můžu si je dát třeba sem do téhle místnosti, protože já zatím pro ní nemám využití, jenom jsem si ji tady vykopal, jakože tímhle směrem budu chtít víc expandovat, aby jsme se zdálili co nejvíc od té farmy, tak uvidíme. Každopádně já si dám takhle ty sivy. A chci vyzkoušet jednu zajímavou věc. Já se kouknu, jak se dělají ty iron meshe, ale myslím si, že by měly být v pohodě, že by měl být i nějaký iron a mimochodem můžu si vzít tady odsud iron, máme 64, což znamená 16 těchhle těch, 16 ironů, to bude fajn. A tady se vezmu nějaký stringy, tohle si to můžu rozbít, asi teoreticky jo, ne, z čeho mi to padlo? Netuším, možná z pavouků. Tak. A z tohohle uděláme, já bych tady měl mít železo, ne? Železo mám, tak se vezmu tohle a tohle. Tak a uděláme si nějaký mesh. Tak, a uděláme si iron stiffened mesh. Tak, je to takto, dobře. Tak, uděláme to takto.
Máme Stephen Mesh. Tady bohužel nemám ten ironový, tady mám jenom flintový, ale já si chci udělat rovnou ty ironový, protože bych to potom nevyužil. Ale chci vyzkoušet jednu teorii svoji, protože já si myslím, že když bychom měli mít takhle stejný ty meše u sebe, tak pojď. A doufám, že mám ještě dost stringů. 8. To by mělo stačit. Ne, flint, ne, tohleto. Tak, a jsem si ještě jeden. A pojďme si vzít rovnou k sobě nějaký gravel. A 4 kousky, dobře, když tak si přidělám nějaký další. Já mám hrozný hlad. Tak, a teďko, když si vezmu ten gravel, tak teoreticky... ano, je to tak, funguje to. Tak to je paráda, tohle jsem měl vědět na začátku, tak proto to rád zmíním teďko. Když jich máte víc a mají stejnou mřížku, tak oni fungují zároveň. Čili vidíte, že se mi přesilo 4 bloky gravelu velice rychle. Což znamená, že já si můžu tady vzít nějaký tyhle ty chuligány, můžu si z toho předělat tyhle ty kompresovaný. Mimochodem, docela zajímavá historka. Potkal jsem tady kompresovanýho skeletona. Nebylo to příjemné setkání, to vám řeknu rovnou. Já jsem ho totiž zabil a ono z něj vypadlo 9 dalších skeletonů. Což bylo fakt strašlivý a strašný a hrozitánský a nehostinný. Takže tak, a nakonec mě zabili. Mimochodem, taky mě zabil creeper a vypadl ze mě lidský maso. Tady to bude ještě možná někde, jo, compressed skeleton, tak dále. Vybuchnul jsem s creeperem a dostal jsem maso a to jsem snědl a dostal jsem cannibal, nějakou challenge. A dostal jsem blind a strašně moc negativních věcí, co mě málem zabili, takže to nedoporučuju zkoušet. Asi tak bych to řekl. Dobrá, ale my teďko máme velice, ale velice hodně gravelu. A já to tady můžu takhle začít přesívat ručně. A já si to tady asi nechám takhle těch 6, protože když bych chtěl něco urychlit, tak já to můžu aspoň udělat takhle rychleji. Protože tohle to sice běží, ale běží to strašlivě pomalu. Opravdu strašlivě pomalu. Takže já si tady udělám takhle železo. Dalších 5 kousků. Tak, tohle si dáme sem. Mám tady ještě nějaký železo? Na 4. No, to nám už moc nepomůže, ale máme tady stringy, to se bude hodit. A tady toto a toto. Tak, 8. Čili uděláme si další meč. Gilgamesh. Tak. A toto máme. Dobře, takže teď už nás limitují jenom stringy a ty snad nějaký nazbíráme. Tak, hele, vajíčko tady. Super paráda, krásný, nádherný. Tak, čili tak, můžeme tady tu. A teďko se dělají 3 najednou. A až budeme mít 6, tak jich bude 6 najednou. A bude to skvělý, vážní přátelé. Tak, dobrá. Čili tohle co tady nechám. Diamant. Ale dneska jsme slíbili Božkovi nějakou kámošku. A já jsem si trošku studoval ten mod těch slepic. A rád bych se do toho s váma pustil. Takže já to tady teďko takhle zahodím, všechno možný. Tohle to si uklidím sem takhle, toto taky. A tohle to dáme sem. Tak, 6 vajíček máme. Máme docela dost vítu, takže pojďme vzít ten vít, jožmarja. A pojďme z něj udělat ty hay bale, takže tak. 6 rovnou, ok, to se nám bude hodit. Takže já si tady udělám růst. Tak a tady vidíme všechny možné slepice, co tady máme. A budeme potřebovat tyhle ty dvě věci. Budeme potřebovat růst. A to je jenom z plenku. Ok, to by šlo. Pak budeme potřebovat chicken breeder. Ten je z plenku a ze seedu. A růst collector. Ty bláho, to netuším, co je. Ale vypadá to taky zajímavě. No a potom budeme potřebovat chicken catcher. Akorát, já jsem na to koukal a nevím, kde sehnat peří. Peří. Popravdě vůbec netuším. Roasting chickens? Ono to padá z nich, no tak to je paráda. Jo, počkat, ale já to bez peří neudělám, já potřebuji jedno pírko, jedno jediný pírko. Ale netuším, kde ho sehnat. Scrap box. No tak to je 0,97%, že mi padne. To taky není úplně ideální. Já se trošku bojím, že my budeme muset nějakou slepičku zabít a to já bych asi jako úplně nerad. Ale pojďme teda udělat pokus. Máme tady 6 vajíček, máme tady 3 vajíčka, to je všechno, co jsem nazbíral. Tady z Bořka, asi nějaký bobíky, děkuju Bořku. A pojďme
Maria. O, máme, o, cože šli 4, hustě. Tak jo, tak to je dobře. Já jsem se hrozně bál, že nám z toho nic nevypadne, ale vypadly nám rovnou 4. A ještě jedno má Bořkovi oči, po tatínkovi, no jo. Některý z nich mají tyhle ty oči, některý ne, je to docela vtipný. Takže tak. Dobrá, takže to máme tohleto. Budeme muset sehnat nějaký to pírko. Já ty slepice budu asi nějak časem ještě brídit, aby jsme jich dostali víc, ale fakt potřebuju minimálně jedno to pírko. Nedá se fakt nějak sehnat ještě jinak? Protože já bych to rád zvládnul bez toho, abych musel zabít slepici, že ano? Nesting pen chicken drops, to neuděláme bez toho pírka, tohle to potřebujeme. Na to potřebujeme pírko, aby jsme mohli získat pírko, to je špatný. Tohle je ten samý případ, loot bag. Padá to z loot bagu? No počkej, tak to by... Jako je tam hodně malá šance, ale pojďme zkusit, jestli nám to náhodou nevypadne. Tak, napřed ale, pojďme udělat nějaký to dřevo. Tak, třeba. A pojďme udělat ten růst. Růst, tak. Uděláme si růst, čili kurník. Tak, uděláme si 2? Ne, uděláme. Počkat, přidáme tam jedno semínko. Tak a uděláme z toho chicken breeder. Tak, no a teďko, kde já budu mít ty slepice? Já bych je mohl tady takhle nějak to prokopat, třeba směrem sem. Se uděláme 3 bloky tlustou stěnu, aby jsme z toho mohli vycházet. No a tady bude náš kurník, to bude naše místnost pro slepice. Takže já to tady takhle vykopu, jenom tak jako zatím malinko, abych s tím nezdržoval. Osvětlíme to tady samozřejmě, protože aby se nám tady nespavnul nějaký bubák. Tak a zkusíme to takhle zvětši výborně. Tak, no a sem dáme toto. Takže růst, tada, a chicken breeder. Tak, způsob, jakým dostat slepici do kurníku, je bohužel ten, že musíme mít tu hůlku, takže bez tý já se neobejdu prozatím. Takže... jak pak my to uděláme? A máme tady něco spavnutýho už? Nemáme! Jak to, že se mi tady nespavnou bambuláci chuligánský? Oni se nespavnou ve vodě? Dobrá, v tom případě já bych to musel jít předělat, ale to se mi teď nechce. Nebo, vážní přátelé, ještě než se pustíme do dalšího pokroku, tak já tady přesiju trošku toho grevlu, když už to máme takhle jednoduchý, udělám si ještě nějaký železo a mohli bychom zasadit strom a dát do něj červa. Takže takto, aby jsme měli stringy. Máme nějakého červa? Nemáme červa, já jsem si docela jistý, že nemáme červa. Tak já to všechno udělám, zařídím, tady to takhle skopu, použiju na to zase ten scoop, ne, krok se jmenuje, a dostaneme červa, já si udělám stringy, ale červík, super, tak, že máme červa, necháme to udělat a já počkám i až vyrostou tyhle si slepice, nebo respektive zkusím počkat, až vyrostou tyhle si slepice. A pak s váma uvidím, až to tak nějak bude. Tak je, vážím přátelé, máme tady slepice. Mně se dokonce podařilo z jednoho vajíčka udělat ještě jednu malou, takže to je pohoda. Akorát tam ještě nevyrostly. Já jsem mezi tím tady přesíval spoustu 300 grevlu, takže máme nějaký nový suroviny, to je fajn. Zvětšil jsem tady tuhle tu místnost, takže tady budeme mít trošku více místa. Já to trošku posunu asi, protože proč ne? A tady růst, tak. A tady si dáme breeder. Tak, no a pojďme se podívat, jak ono, hele, jsou tady. Chtěl jsem zrovna říct, že sem nepadají moc, já jsem to sem tak nějak občas přišel zkontrolovat, ale vypadá to, že to není tak hrozný, že občas sem spadnou. A co to je? O, osmihová přilba, tak to je dobrý, tak to je velice dobrý, vážní přátelé. To si vezmu a dám si jí místo skeletovní hlavy. Tak, každopádně to, co jsem chtěl zkusit, je ta malá šance, že nám padne z tohohle balíčku a potřebujeme jenom ty zelený, nějaký to pírko.
Takže já si tady odevzdám všechny tyhle ty věci, co nám z toho padly. Šmane, už se nám to tam pomalu nevejde. Máme tady iron, dobře. Tak, tohle to dáme sem, tak a tohle to ještě dáme sem. Paráda, tenhle ten iron, jo, počkat, ještě šípy, tak, ať máme pořádek tady. A pojďme ten iron si předělat na tyhle ty wunderblíky, tak. Prostě bobíky, no. A tak, tady si vezmeme nějaký uhlí a dáme ho sem, já tady nebudu pálit dřevo. Jako nějaký dřevorubec, tak. No a pojďme zkusit otevřít tyhle ty balíčky. A potom tady jsou ještě tyhle ty bílý, ale šance na to pírko je z těchhle z těch. Mlíkorec, to a nedrvor, to se hodí, to je velice dobrý. A takže tak, a já nevím, jestli to můžem odkliknout. Počkat. Dobrá, a máme tady další mlíko, to je takový zvláštní, já myslel, že se mi to dá. Enderly seedy, OK. A co máme tady? Silikon a quartz. OK. A tady máme... Oh, tady máme peří! Yes, máme to, vážní přátelé. A quartz enriched iron. To je docela zajímavý. A wrench. OK, tak jo, tak ten poslední to docela zachránil. Wrench si tady schovám. A kruk taky. No a zbytek... Ty bláho, kam pak ho dáme? A sem si dáme ty enderly seedy a netherworty. Redstone, ten bych si dal rád sem, ale ten už se sem nevejde. Je tady, ale tady ještě 64 ironů, no dobrý, tak už se sem vejde. Kvorci se tam nevejdou a stony odsud vyndám, to by šlo. Takže paráda. A ještě něco? Gunpowder si dáme jinam, protože ten máme tady. Tak jo, paráda. A, takže pojďme... silikon dám sem, no. Já si v tom budu muset potom udělat nějaký pořádek. Ale my potřebujeme vajíčko, potřebujeme jedno vajíčko a já nemám žádné vajíčko. Ale doufám, že tady... A, tady je vajíčko. Výborně, jsme zachráněni. Tak, my potřebujeme totiž tyčku, potřebujeme peří a potřebujeme vajíčko. Tak, a máme chicken catcher. Ano, uděláme z kuřete catchera. Ale ne, vezmeme tady bořka. Já nevím, jestli chci vzít bořka, ale já můžu vzít... Můžu vzít malý, to je super. Tak, paráda, a takhle z nich uděláme tyhle si slepice. Tak, no a teďko. Já když tam dám tu slepici, tak ona začne produkovat nějaký ty věci. A já jsem tam dal obě, aha, takže čím víc jich tam je, tak tím rychlejc asi předpokládám, to bude produkovat. To je docela zajímavý koncept. Pojďme ale zkusit ještě vzít si tady tyhle ty. Mohl ty si bořku vzít, tak tebe nechám bejt, ale tebe si vezmu a ty zkusíme dát sem. A tak. Počkat. Funguje to nebo ne? Jo, mělo by to fungovat. Jo, semínka potřebujeme, aha, tak to je jednoduchý. Tak to sebereme. A semínka tady slouží vlastně jako proces, teda ne proces, ale jako krmivo, který tam dáme a oni se budou rozmnožovat. A tohle je taková budka na rozmnožování. Tak, už se nám to tady kraftí čvatí a můžeme si takhle tímhle způsobem dělat další slepice, což je úplně super. A tady ten nám bude produkovat věci a tady se nám budou tvořit. Zároveň, tím, že jsou tady dvě okýnka, potom můžeme různý druhy slepic spolu kombinovat. Ale my zatím přišli se, Bořek a jeho syn se přišli podívat, co se tady děje a kulej očima. To je vtipný. Dobrá, tak necháme to tady běžet, já vám potom ukážu, co se s tím děje, ale my budeme potřebovat jednu věc na to, aby jsme se pohli z místa. My budeme totiž potřebovat knížku. Jaký jsou tady způsoby na to, jak udělat knížku? Jasně, můžeme si udělat paterny, můžeme si udělat string, a nebo můžeme použít leather. Leather nemáme, ale tohle by šlo. A papír se dá udělat z čeho? Dried up sugarcane nebo sugarcane. Aha, nebo z knížky, a nebo ze sugarcaneu. Nebo z, jasně, sodastu, z rejže, a nebo z dopisů. OK, rejže, jak jsme na tom s rejží? Já bych si teoreticky mohl koupit rejžový semínka, pokud je ještě nemáme. Což předpokládám, že nemáme. Mohli bychom si potom udělat z rejže papír? To by asi možná relativně i šlo. Takže pojďme vzít nějaký emerald. Doufám, že to nebude moc drahý. A najdeme si tady rejži. Kiwi, cabbage,
corn, cucumber, onion, artičok, cotton, kaktus. Ježišmarja, tady je věcí. Dobře. Eggplant, giga, raspberry, blueberry, chili, grape, lettuce, curry, rebarbora, ginger, asparagus, ježišmarja, co to? Tady miliarda věcí, okra dokonce, ok. Tak jo, brokolice, zucchini, tomato, scallion. Já to najdu a pak jsem tady. Tak, našel jsem to, trvalo to dlouho. A za jeden emerald máme tady rejžový semínko. Takže já si ho koupím a můžeme ho jít zasadit. Já si tady trošičku udělám prostor na to. A tady skopeme tohle a můžeme to zasadit. No a navíc, já bych tam... Počkej, jo, vlastně máme mlíko a z toho jsme dostali i kýble. To je vlastně dobrá odměna. Já jsem si říkal mlíko, dobrý, nic moc, ale to je vlastně superová odměna. Tak, rozebereme tady nějaký kosti, ať jich máme dosti, a rozpěstujeme si tady rejži. OK. To by šlo. Dejme tomu. Ale tohle vypadá jinak, než ta rejže, co tam byla. Rejže. Jak se z toho dělá ta rejže, co tam byla? Počkat, moment. Kniha? Crafting, jasně. Jo, papír. A ten se dělá takto. A tady byla rejže. A tahle rejže se dělá... z rejžovýho semínka? V nějakém fytogenickém izolátoru? Ježišmarja. No tak nic. Tak to ne. Tohle to. Rich Phytogro. Co to je tohle? Co to za čáry a magie? No dobře. Ale aspoň máme rejži. Dobře, tak já. Vypadá to, že budu muset pořídit bambus. Ono to bude asi nejjednodušší tady najít nějaký ten sugarcane. Prosím, rychle. Počkat, moment. Ale já si myslím, že nemáme sugarcane. Grassy, sugarcane, máme, to vážím přátelé, tak to je paráda, tak máme sugarcane. Což znamená, že já ho dám takhle sem. Tak, nebudeme to tady zatím řešit, já se to potom trošku obhospodařím lépe. Tak, ale prozatím si tady uděláme takhle 4 sugarcany a nebo jsem mohl ty 3 využít. Asi jsem mohl. Já to tady teďko takhle skopu a pak si tady v tom udělám větší pořádek. Ale prozatím, jeden nám zbyl, ten nám bude rozrůstat a 3 další můžeme předělat na ten papír. Co vy na to? Takže, tak, 3 papíry, výborně. Tak, teďko budeme potřebovat nějaký dřevo, takže pojďme si vzít dřevo. Uděláme si tady z toho ty blanky, nebo ty paterny. Tak, blank paterny, prostě. A měl by nám stačit 4 úplně bohatě. Takže tak. No a co tam bylo ještě? Knížka, string, a tady nám chybí string, takže ten si vezmeme, ten máme. Toho máme dost. A máme tady knížku. Budeme potřebovat nejspíš ale 2. To mi nedošlo. OK. Dobře. Ježišmarja, tady už je zase nějaký chuligán, vošklivej, zelený, zarostlej. Já nechci ale bořka čvachnout. Už jednou jsem ho lehce uhodil a bylo mi to líto. To bylo v offscreenu. Tak. Dobrý. Všechno zachráněno. Jste v pohodě? Jste v pořádku? 71% a tady to máme... Tady jsme dostali už vajíčko. OK. Dobrá. Takže to je velice fajn. Tak. No a... Co jsem to chtěl teďko? Jo, druhou knížku. Tak, co s tím uděláme? Moment, tak já... si to nechám rozrůst a hned jsem tady zpátky. Vážení přátelé, zázrak moderní technologie, slepičí bobky fungují i na sugarcane, to je boží tohleto. Tak jo, takže super, pojďme to tady ještě takhle pořádně rozrůst a já si to tady zasadím takhle. Tak. No a zbytek můžu využít na tu knížku, takže paráda. Já jsem si říkal, že budu muset čekat 320 hodin, než se mi to splní, ale naštěstí ne. Takže tak, pojďme si udělat druhou knížku. Tak a knížky teďko vezmeme. A pokud se nepletu, tak já bych mohl... O, drahocené bobky. O, hele. Božkovi vyrost syn. Synu,
Synulko, podívej se na mě. Vidím to na tvých očích. Vypadá hrozně derpy. Tak, tady už to máme skoro hotový. Uvidíme, co se stane, až to dojede. Já tam nechám ty semínka a máme tady 97%. Ne, že bych je chtěl přitom sledovat, že ano, ale tak zajímá mě, co se stane. A dostali jsme... No, šup. Další slepici. Dobře. Já tady tyhle dvě vyndám. A udělám s nima speciální věc. Já tady totiž... další bořku potomek. Tak. Dobře, teď to nesplest. Já vezmu totiž knížku a kliknu s ní na tohle a je to kačer Donald. Ach jo, to je vtipný. A tady je další kačer Donald. Takže kačera Donalda já si vezmu. A vezmu si kačera Donalda dalšího. A kačera Donalda teďko dám sem. Já tady mám dvě. Takže tak, jo, mimochodem, kdybych jich měl víc, tak to můžu nastakovat a oni budou se produkovat rychlejc, takže to je fajn. Takže teď ze smart chicknu se nám bude produkovat něco a to si myslím, že už by mělo mít jistý jiný atributy. A respektive první ten, co se jim narodí, tak to už nebude smart chicken, ale bude smart chicken 1-1-1. A to jsou atributy, které oni budou mít a to je, jak moc snášej, jak rychle se... nebo jak rychle snášejí a jak rychle se rozmnožujou. Takže my si vlastně takhle tímhle způsobem můžeme vypěstovat rasu úplně super inteligentních slepic. Čau, borcí. Takže tak. Jo, počkej, on mi stačila jedna knížka. Aha, no tak to jsem nevěděl. Tak to nevadí. Ale tady máme další slepicu. Takže tak. Ještě udělám jednu věc, protože to není z modu těch slepic, ale je to z modu chicken. A tam je nějaký hen house, to je taky kurník, ale tenhle ten kurník dělá něco jiného, protože tenhle ten kurník, to jenom obalíte haybale takhle dřevem a ono to sbírá to, co produkují slepice. Takže já teoreticky si vezmu tohle, udělám si tady jeden tenhle ten haybale. Tak a obalím ho dřevem. Mně se líbí, jak to tam naskákalo. A dáme si tady tenhle ten kurník. Tak, no a kurník bude tady a bude sbírat... Jo, kam ho dám? Aby nechodili sem. Tak já ho dám sem, takhle. A on by měl sbírat něco, co tam bude fungovat. Nevím, netuším, jestli to tak funguje. Možná, že se pletu, já jsem myslel, že to bude jako automaticky sbírat a že tam bude jenom nějaký inventář, ale ono to vypadá, že možná tam musíme dát nějakou slepici. Počkat, co když vezmeme tady chuligána a dáme ho tam, protože on je to trošku z jiného módu, ale tak to tam nejde. No nevadí, tak jo. Takže necháme to tady, já si potom určitě udělám ještě víc těchhle těch růstů a můžem tak produkovat rychlejc. A víc. Teoreticky můžu udělat i tohleto. Pojď sem. Tak, to je super mít kuřecí hůlku. A sem dáme tohle a bude to produkovat rychlejc. Takže to je fajn. No a z těch vajíček potom můžeme za A dělat nový slepice. A za B jsem tady našel využití pro vajíčko. Já jsem na to koukal. Ježišmarja, šoš. Tady, tak. Tak, a tady je nějaký, jak se to jmenuje? Shipping bin, ano, shipping bin, a tam dostáváme za vejce, dostáváme emeraldy, asi, pokud to dobře chápu, takže to by bylo docela zajímavý, že bychom si mohli i vydělávat emeraldy pomocí vajec, na což teďko jsme na dobré cestě, takže tak. Dobrá, a pojďme ještě udělat jednu věc, a to je, já se kouknu do toho růstu, protože tam bylo něco ještě podobného, co by mělo sbírat ty věci, a to byl růst kolektor. A to se dělá takto, ale tam se musí dávat nějaký palivo. Ježišmarja, je to nějaký opučkat shulker box? No tak to ještě nemám, tak to je smůla. No dobrá, nevadí. Pojďme otevřít nějaký tyhle ty lootbagy, protože na to určitě taky velice netrpělivě čekáte. Já si to tady jenom takhle lehce vyházím. Tak a tak. Dobrá, a
Já jsem tak rád, že jsme pohnuli s těma slepicema, to je dobře. O, počkat, podívejte, co tady máme. Zanával. Dobře, tak pojďme. Pojďme si s nima tady takhle popovídat. Ježišmarja. Dostali jsme nějaký čepice, já nevím. Jak ty čepice aktivovat, ale určitě se to dá najít někde v ovládání, takže to si potom můžeme dát na hlavu taky nějakou čepici. Nestyďte se, pojďte sem, chuligáni. Oni se mě stydějí. Tak. No zatím to funguje velice dobře, já si potom mám v plánu udělat ještě... Tak teď mi doufám nevybouchly všechny ty věci, co tam byly. Já si potom mám v plánu udělat ještě nějakou automatickou zabíječku tady na to... Běžte pryč. No tak to je hezký teda. To je hezký, vážení přátelé. Jdeme to zachránit, než nám tam napadá celá horda zombíků. Tak, běžte pryč. Ty jdi taky pryč. Tak. Dobrý, a... Já musím něco vyházet. Honem, rychle, mlíko. Kamení. Honem to seber. Maria, co tady mám další šípy? Přilba, tak. A vajíčko ne, rotten flesh. Rychle sebrat tohle, tak a dát tam šutrák. Tady je šutrák, tak. Dobrý, a tohle to zpátky. Dobrý, situace zachráněna. Tak, tohle to bylo docela riskantní. Ale, dostali jsme tohle to. Nějaký lapisový gaťky, lapisovou přilbu. OK. HP. To nevím, co znamená. Nějaký brnění osmiový, OK. Takže to vypadá, že dostáváme docela dost lootu z toho, z těch nepřátel, to je velice fajn. Tak jo. Pojďme ale rozstřídit všechno tohle, protože já to potřebuji nutně někam dát. Tak pojďme udělat nějaký čestky, provizorní. Já si tady tohle takhle umístím třeba... Časem, česky nehoří, doufejme. Tak a dáme tam tohle. Dáme tam mlíko. Tohle to tam dáme. A mlíko. A tohle to už rozstřídíme, dobře. Tak. Tak to. Sem dáme tu přilbu. Tady to dáme, ať v tom máme nějaký pořádek. Tak to. A emeraldy dáme sem. Tohle to, Iron Ingot se tam nevejde. Dobře, tak ho dáme sem, stony taky dáme sem a tohle to dáme takhle sem. Tak, ať máme co nejvíc prostoru na nějaký ty případný odměny z těch lootbagů. Takže, pojďme si otevřít tenhle ten. Leather, OK, cobwebby, leather kalhoty a raw beef, super, to bylo docela v pohodě. A tady seared brick, to se nám bude hodit na Tinker's Construct Pets. A podívejte, co jsme dostali, name tag. Já jsem měl v plánu si ho časem vytvořit, jenomže zatím jsme docela daleko k tomu, aby jsme dělali slime boly. Ale... Počkat, já si ho musím přejmenovat vlastně. Na to potřebuji korvadlinu, ne, já si pak pojmenuji Bořka. Já si pak pojmenuji Bořka, vážní přátelé. Takže tak. A tady máme dokonce i slime ball a nějaký takovýhle věci, takže to je super. Tak, potom tady máme uncommon a rare. Takže napřed otevřeme tenhle ten. 5 stringů. OK, dobře. Rare lootback, ironové legíny, storage upgrade a inferium seedy. OK, to nezní špatně. A potom epický lootback. Ender Lily. Dobře, tak jo, vážím přátelé. Tak tohle to všechno byly věci, ale pozor, náš unboxing ještě dneska nekončí. My tady máme totiž ještě nějaký questy nevybraný. Máme tady Iron Mesh, Gilgamesh, potom tady je ještě nějaký Diamond Mesh a Autosif. A ten Autosif my jsme si udělali. Já potřebuji akorát Diamond Mesh na to, aby se nám splnili dva questy, tak to je pohodě. A tady potom nějaký cobblestone generátor, na to se taky určitě mrknem, ale... Pojďme si teda otevřít tuhle loot chestku. Growth Crystal. Dobrá. Já bych možná jenom ještě rychle zkusil tohle. Když ho tady zakopu. Poroste to rychlejc? Čau. Jak to funguje? Nebo když ho dám pod to? Tak. Poroste to rychlejc? 14%. Já vám, vážení přátelé, netuším. Ale to nevadí.
tak ho tady necháme a uvidíme, třeba to poroste rychlejc. Tak jo, vážní přátelé, ale každopádně, to je pro dnešek bylo všechno. Dneska jsme hodně se zaměřovali na slepice a do budoucna s nimi budeme taky pracovat, ale příštím díle bych zase mrknul na nějakou automatizaci a na nějaký pokrok technický, takže to nás čeká do příště. Každopádně, já se s váma pro dnešek už bohužel budu muset rozloučit, už zase nahráváme strašně mega moc dlouho, tak ať to není hodinový. A mějte se krásně, budu se na vás těšit u dalšího dílu nebo u nějakého jiného videa na mém kanále. Pojďme tady zkusit nahypovat třeba 1000 lajků a když se vám to povede, tak vám vydám další díl zase velice brzo, co nejdřív. Takže lajkujte a můžete mi ještě napsat, jak jsem říkal, do komentářů s tou slepicí, jak by se měla jmenovat ta druhá, protože máme tady Bořka a máme tady ještě jednu, který nechám jako normální slepice. Takže tak, každopádně mějte se krásně, já se s vámi uvidím a čau čau.